Tak já jsem to přijala, to je jedna z dalších výzev takových hereckých. Tak jsem to přijala. Tak myslím, že se mě bude ptát na seriál Mammon a na můj život na Islandu předpokládám. No možná bych se ho zeptala, jestli teda už viděl ten aspoň něco ze seriálu Mammon, co si o tom myslí. Těším. Možná předjímám, ale těším.